No tak jo, nazdar parto, já vás vítám u dalšího streamu ze hry Survivalist. Chtěli jste to, máte to mít. Jsem zde, abych znovu proskoumával ten legendární ostrov, jo. Opičáci čekají, evidentně v pozicích, kde jsem je zanechal, což je fajné, fajné. No a já to chci proskoumat dál. Chceme víc? Dál a větší kapky tomu dát, jak se tak říká. To znamená, že no problémo. Si tady vykraftím pěkně kebabáček. No a půjdem se podívat fakt po tom ostrově. Já jsem úplně zapomněl, co jsem tam chtěl ještě jako vytvářet vlastně. Pokud neseženu normální maso, tak tady jsem úplně vyřízený ryby, ano, ano, chytání ryb, to by taky nebylo úplně od věci. Já vím, že jsem tady taky takhle jako hledal, ano, to sklo. A to bylo z toho důvodu, abych vyrobil tady nějakýho lahváčka, že? Protože lahváč otevře tady poslední. Jo, tady není zase uhlí pro změnu. Tak to jo. Podle mě na té hře mírně rozčiluje, ale nebudu si stěžovat, že? Nebudu si stěžovat. To by bylo zbytečné. Tak, zupni to tam a opice, pojď. No, pojď jednu malou opice. Tak, to je nějaká rouška. Ne, to je samozřejmě plachta. Na to, abych mohl plachtit na tom voru, který jsem taky někde vymyslel. Kde je vor? Kde je vor, se ptám. Nicméně dobrý, tady už mám tím pádem hotovo. A nebude pak od věci si ještě udělat třeba totok. Podívejte se, taková lahev. A ona trvá, ta trvá, hele. To je druhá opice, co ty vlastně tady jako děláš teďka? Můžeš mi to říct? Pojď za mnou, pojď. Pojď. Pojď pozbírat tady kamínky, hele, koukej. Hej, sebereš kamínky, jo? A odneseš je sem. Jasný? Doufám, že jo. Tak, výborně, něco odemkla, skutečně, tedy. A já se podívám, co. To je, jak se mu mám říct, lampa. No tak to je genitální. Super trooper. Nicméně to nás nezajímá, my jdem prozkoumávat ostrov, protože, podívejte, tady je to. A je to celé takové neproskoumané. Já bych se i podíval prostě po nějakých vopičkách. Jeskyně. Jo, tady je celou dobu jeskyně, kterou jsem úplně přehlédl. A takových králíků. No vlezu tam, že jo, tak. Ty vole. Dobře, já, tak teď se zcela neskromně se musím pochválit. Dobrý. Jen tak jako taková opravdu menší jeskyň, ale. Kdo ví, nedá se tady nic moc vytěžit, dobře. Ale našel jsem spoustu masa. Ty vole, tady je noc. Ježiš, on je unavený, páne. Tak. To je ono, tak to je docela slušná nálož jídla. Tak to jsem měl vědět. Danielo, hezký večer přeju mimochodem. Čau, vítám. Vítám na kanále, zase. My se tady sešli, že? Oh yeah. Tak. Tady se bude kebabit.
pojď. Pojď, opičko. On je jako dokáže nějak zpracovat. Jakože jich udělá víc rovnou, nebo jak to jako funguje, jsem nějak nepochopil. Když po něm chci, aby je jako vařil za sebou prostě. Tak jestli tam můžu nějak naprat toho taky víc, nejde to. To je mi k ničemu, že jo, když tady pak musím takhle stát. Nicméně, jídlo bude. A já přemýšlím, na co byly ty batwingy. To taky šlo někam použít, že? A jo, jasně. Mám u sebe něco, co bych jako tady mohl změnit. Provést takovou tu směnu. Legendární směníčku. Peč, vaš. Takže jedna je nosička. Jedna je tady kosička. O, já už to tady mám plně obsazeno. Zase už to mám jako mírně řečeno bordel. Respektive ty opice v tom dělají bordel. Aha, už to přišlo, už to na ně můžu svádět. Takže jsem z nich takový jako smutnej. Trošku. Už to mají uhlí, ty vogo. Vyček nevěřil. No hoď. Tohle bych si s dovolením vzal, protože to bude samozřejmě velice důležitá záležitost teď. Při tom průzkumu. No a zároveň... Ne, že mi to se sebereš. A přitom bych se jako takhle vyspal do rána, protože v noci tady rozhodně chodit nechci. To ne, to tedy ne. Teda, že bych našel nějakou speciální noční opici. Takzvanou night monkey, jo. Co chci vyrobit? Rozhodně mi tady možná nacvat nějaký... Ksi, bláho, není možný, Satan je tady, nemožné. Jak se to mohlo stát? Nepamatuju si vůbec toho chlapce. Nehezkého. Je. Tak. Jo, dobrý. Chtěl jsem vyrobit jenom pár tady. Misek, takzvaně, jo. Je to dobrý, satane, 33 měsíců, já děkuji velice, převelice. Je to neskutečný držák, ten satan. Je to držák. Tak, a já bych tady rád chtěl pokračovat zase v průzkumu, je to stejný úplně se mnou, jak zase jak u toho. U hrobaře já pořád přeskakuju 5. přes 9. a pak to takhle vypadá, no. Koukáš, mapa tady. Kdybych se mohl vydat dolů, kde by mělo být pobřeží, samozřejmě. Yes! Opička, další opička. Onem chce salát. No, tak to musím nazbírat berísky tady, ale... Není problém, opičko. Já nazbírám jenom berísky. Ty barevný tam budou, šlupky. Dobře. Počkej tady na mě, hned přiběhnu. Třetí opička. Jak se to stalo? Prostě jsem šel kolem. Přesně tak. A takhle vznikají ty nejhrůznější příběhy. Když ti někdo řekne, čau, já jsem šel jen tak kolem. A probudíš se ve 3 ráno. Nic si nepamatuješ. A tak. No tak, to si ze mě děláte zadnice. Já bych potřeboval, aby to fakt fungovalo na tom principu, že si to tam samo hodí. To je tohle takový jako, řekněme, ne úplně šťastný. No, teď ona mi to ještě nosí pod rukama někam úplně jinam. Což je samozřejmě pěkný omrsk. Nenos mi to pryč. Opice jedna nevymáchaná. Tak. Běžím, předám. A uvidíme. No, myslím si, satané, ideální hra pro tebe.
Z Galat vás to bude bavit určitě. No, tak pojď. Kde pak si, opičko? Mám pro tebe tady. Lasalata. Ty vole, počkej, tady je nějaký dost nebezpečný tank. Borbanner, který může být prodán. Dobře. V tom případě sežral bych tuto berísku. Vzal bych si tu vlajku mocnou. Fotografická karta taky může být prodána, vůbec se mi to nehodí. Naopak strašně moc, ale opravdu strašně moc bych potřeboval najít tu opičku. Opičko. Tady je, hele. Hele, koukej. Nepostojí, ale... Ahoj, opičko. Já bych docela potřeboval, kdyby si... Tak, šla za mnou. Děkuji. Co myslíte, dá se taková opice vycvičit i na sbírání těch? No dá vlastně, to není asi takový problém. Tady je další, no tak pojď hochu, to je stádo opiček. Pojď. Pojďte, mám tam brášky. No jo, tak to je hnedka jiná, tak to bude jedna opička kácečka, druhá opička kopačka do hlavy si ideálně. Ukáž, co tady probíhá. Jsou nějaký prasárničky tady mají, co? Diář. Dobrá tedy. Nezbírejte to. Hajzlíci. No. Hele, další. Ježiš, tady je opic. Tak to mi měl někdo říct, že tady budu mít takovou armádu. Ty tady úplně si jedou svoje. No tak pojďte. Podívejte, tady máme ty kámošky. Tady úplně pojedete teď. Takže vyrobit nějaký nástroje, to je jasný. Hele, krumpáč třeba bych si s dovolením také vzal. Sekeru mám u sebe. Tak. Opičko. Třeba ty. Pojď se něco naučit. Tady někde. Já už jsem všechno pokácel, jo. Tyba, to ani neříkej. Ano. Hele, koukej, jo. Tohle bych potřeboval, abys začala dělat. Tady máš. Ne ty. Ty. Tak. A sekej. A valíme, jo. A ty naopak. Opičko. Ty. Co se stalo tady? Svět se obnovil. No tak, to je skvělý život. Skvělý život nás potkal. A poběž za mnou, jo? Takhle běžíš a dáš to tady prostě do bedny. Je to úplně jednoduchý. Tohle jsem tam sebral, že? Tak, takhle to funguje. A budeš nosit, jo? Rozumíme si? Nechce to dělat. Vůbec to nechce dělat. Úplně mě ignoruje. Podívej, jak na mě kouká těma ošklivýma očima. Králopičí, ano, přesně tak. Nazdar, krokosy. Ano, samozřejmě, okamžitě se hned spij a napij. Já zdravím Marlenu. Čus, bambus. Je skoro všichni něco dělají. A to je dobře. A někdo tady musí mít přece tu lopatu ještě, ne? Já jsem měl i lopatu, to mi neříkejte, jsem byl úplně zalopatovaný. Ne, já mám krumpáč, počkej, já mám tady pana krumpáče. Co budeš dělat s krumpáčem, jen tak sama?
Třeba bych kopnout do něčeho, to asi. Ješ. Ješ a těš. Tak. Tenhle začíná být hladový, naštěstí. Ano, samozřejmě máme spoustu dobrůtek. Tady bych vyhodil nějakou krávovinu. A asi je na čase si taky možná po delší době vycraftit nějakou tu bedínku, co? Na tu lepší bedínku stále nemám, ani náhodou. Jde stavět. Tak, co potřebuji? Potřebuji dřevíčko rozhodně a potřeboval bych taky nějaký to lano. Pokud není lano, nevadí, vyrobím si sám. Tyhle základní věci, ty já umím. Nejde to udělat nějak rychlejc. A ty už to jako děláš, nebo to neděláš? Nebo... Už stavíte někdo? Staví ty byla nějaká ta opice? Tak si vem kladivo a začni něco dělat. Píchej třeba ty jako pádlem do holubů, nebo... Oni to nebudou dělat. Víš, že ne. Se prostě rozmyslí, že ne. Prostě nebude to dělat. Tak kam jste mi strčili to kladivo? V opice jedny. Tak, vezmu si zcela nové, nezneužité kladivo. A holci, to budu se vyrobit sám? A jestli těm opicím se nějak nechce dělat, prostě to je těžký. Tak, výborně. Asi to nejsou ty, který jsem učil. Jo, přesně. Cože teda má u sebe? Poznám to, jo. Ta má, ale má, vidíš, má u sebe ten tool, ale prostě není specializovaná na tohle, no. Ona umí dělat jenom tady spoustu jenom obyčejných věcí. Tak. Cancel, zmačknout a tady jsem říkal, že už máme relativně skoro všechno, ale potřeboval bych vážně, bych moc potřeboval tu záležitost. Šup. Ježiš, já u sebe nemám žádný kámen, no, tak to jsem dost trapňoučkej jako, dost, ale. Frk. Ježíš, ta to zase hned někam odnese, viď? Jasný, jsem si mohl myslet, že mi to tady hnedka hodí pod rypáček. Kam jsi to dala? Do který bedny? Ty klacku, tak. Tak, hele, a ta už jede, ta jde makat, to je dobře. No a já pokud se nepletu, jakože se asi pletu teda, ale... Já bych měl začít vyrábět ještě tu stoličku a tak, abych se zkusil dostat někam dál. To znamená... Tohle vrátím. Tohle si rozhodně musím vzít, abych si tady zatopil, protože jinak mě to do toho prostě nepustí, jo. To je taková specialitka místní. A ty metal ingoty, no. Kde mám sehnat sakra železo? To není vůbec lehké, dámy a pánové. Ově. Tak. Která ta opička se mi tady flákala? Oni mi zase utekli, jenom se... Opice neposedný, neposeděj. Ku podivu. Jo, dobrý, už jsem se lek, že mi fakt někdo sebral lopatu a kašle na to. Tak. Jedna sběračka, jedna pokladačka, ježiš, ta tady, jo, ta jede dobře. Prosím tě. Pojď.
Pojď, já ti něco naučím, to budeš koukat. To budeš koukat, opičáku. Normálně, jo. A teď co chci? Chci písek? Asi jo. Ne, hlínu chci. Vlastně jo, hlínu. Takhle můžeš jako píchat, jo. Výměnu uděláme takovou. Tak, vem si lopatičku a jedem. A chci vidět, jak to tady těžíš. Tak, a teď sběračka. Sběračka sbírá ku podivu. Excelentní záležitost. Tak, já jdu zkontrolovat druhou opici, aby se mi tam neflákala úplně. Tak, něco pojím. Protože jsem takový nevypojený. Hele ty vogu, ale ta to tady slušně čistí. Ježišmarja, aby ne. Už je z toho znavený, chlapec. Hele, mě zabili opici, nebo kde je moje opička? Začínám z toho být nervózní. Je tadyhle, hele, a jinak line manky. Ahoj, opičko, hele, prosím tě, jo. Ty, nikam neuběgaj, pojď. Ti něco naučím, to budeš koukat. Hele, úkol je vzít kokosák, jo. Pojď, než uteče čas zas. Vezmeš kokosák a vrazíš ho sem do té bedny. To po tobě chci. Dokážeš to pochopit? Dokážeš. Tak nos. Tak tady chlapec. Chlapec jede. To bude hlíny. To je hlína tohleto. To je hlína. No. Já to tady zruším a... Sakra práce, řekl Lexa. Kde sakra můžu udělat tu... Jo, tady vlastně, tady, dobře. Uděláme si stůl, tady se bude hodovat. Jo, parto. Tady parto se bude hodovat. Takhle, tady vložím své naděje. A co mi chybí? Nějaký ten klacek, nějaký kláďáček. No, já si dokážu pomoct takhle, aniž bych někam odcházel. Potřebuju paní stavitelku, slečno stavitelko, dokážete to sama? Ne. Ta opice je silně zaměřená jenom na jednodušší věci. Nejdou odlišit? Myslím, že jsem zahlídla možnost změny barvy opiček. Jo. Opic není nikdy moc, mimochodem dosy. Čau. Myslím si, že jdou rozhodně rozlišit. Tak, ukaž. Jo, židle, dobře. Tak si uděláme i židli. Kdo má židli, ten bydlí, samozřejmě. O tom víme. Já potřebuji vědět, co tam samozřejmě jsem schopný dodat a co ne. Šup. Třeba pana provaza. Spíš mě děsí, že to, že se mi zatím nedaří tohle zautomatizovat, jo? Že by si vyráběly tyhle ty úplně základní věci, které za ně neustále tady musím montovat já. Která je to dobrůra, která chrastidlo. Víte, co je nejlepší na této hře? Že jakmile to vyjde, tak ono to půjde hrát i online. Vy to můžete hrát s kamarády. Respektive já to můžu hrát s vámi, diváky. Když si tu hru koupíte, já vás k tomu teda nenabádám, jo? To zase by to neznělo, ježišmarja, že jsem tady někoho přesvědčoval a já se pak k tomu nedostanu a vy budete to. Ale kdybyste si to náhodou potom koupili, a já jsem to náhodou ještě hrál, takhle to řeknu, no, to je politicky korektně. Tak si možná můžeme zahrát všichni spolu. I když nikdo neví, jak to moc funguje zatím ještě, jo. Ale mělo by to být funkční. Tak, ukaž mi, co jsem dál odtajnil. No, dobře. Bone a rope. Metal frame, to víš, jo. V životě se mi nepodařilo udělat metal frame. Tohle je na prd. Tohle asi dokážu udělat. To je další zeď, tak to tady jen tak cvičné zdi, tady stavíme, tak už jsme u toho, tak postavme si tady, že samozřejmě, tak. Já jsem tady přece někde ty prkna měl, ty prkna. Jsem tady někde, ona našla sekeru, viděli jste to, ty vogo, hustá je. Dobře, tak já mám jednu planiku, jo.
Vyrobte plaňku někdo. Opičko, od čeho tě mám? Ty vyrobíš plaňky? Já tady budu sloužit jako výrobna provazů samozřejmě. Nějakou dobu. Ona mi to tady druhá opice sebere. Máme dobře vycvičený. Vyloženě vím, co dělají, tyjo. Tak. No já se naučím časem, co je tam vždycky potřeba a ono to potom půjde samozřejmě. Tak, makej, hejbej, rychlejc, víc. Co tady to chtělo? Hned to tam dej. Tu plaňku, dřív, musím tam být dřív než ta. Opice, moje. Blbá malá opička. No, nebudem si jí smát. Tak, dokážeš postavit i tady zeď? Třeba? No, to nechce vůbec stavět. Ale já možná z téhle sběračky udělám stavitelku zdí, koukejte. Prosím tě, ty. Ty, specialistko na nošení věcí. Ty, prosím tě, tady bych potřeboval, abys do toho... Takhle, prosím tě, jo? Ne? Ona to nechce dělat. Ona to vůbec nechce dělat. Tak, ale něco jí tam jakože... Něco jí tam šrotuje, mně přijde. Něco se jí v té hlavičce, se jí něco rodí. Nevím co. Ale možná z toho něco bude. Počkej, ale já bych před ní mohl vyrábět. Já už asi vím, počkejte. Chce, neví, kde má pokračovat a z čeho, jasný. Já si tadyhle svapnu ty věci, počkej. A já bych potřeboval udělat jinou věc. Já si tady naberu lupení. A teď jí vlastně řeknu. Opičko, uč se. Jo. A před ní zkusím vyrobit tohle, ne? Šup. Vidíš to, co dělám? Jo, rozumíme si? Rozumíme si, opičko? Nerozumíme si asi, co? A teď to vyráběj. Vůbec to nechce dělat, ona si to vůbec nedává do toho ucha. Budeš vyrábět? Nebudeš? Tady je spousta trávy. Ne? Nechce to. Ona to vůbec nechce dělat. Já jsem ji úplně zničil. Já jsem ji naprogramoval naprostým nesmyslem. Všechno, zapomeň, Gastone. Ježišmarja, teď jsem si je tady, úplně jsem si je tady zničil. Tak, koukejte valit. Ty své makat. Hele, oni jedou double. Vidíš? Co tady děláte? To nemůžu vyrábět, počkejte. To mi nedělejte. Co takhle? Teď už se... Hele, najednou. Hele, oni mi už to nosej. Jo, konečně. No tak, to je konečně jiná. To je konečně jiná liga. Tak. Moje milá opičko. Pojď. Pojď. Já ti něco naučím. Má to zapomené, nebo tam jako zapomíná teď, jo? Tohle teďka nevím, to ještě jako nechce najednou dělat, tak jo, dobrý. Na, a běž. A tam ty to budou mačka. No tak to je genitální, úplně boží. Úplně boží, takže ty ho zásobujou, už konečně to začalo fungovat, ale nevím, neptejte se mě jak.
Jestli jedna jí bude nosit ten matroš a druhá bude tady prostě valit neskuteční bomby, no tak já budu naprosto spokojeným chlapcem. Protože to pak jenom takhle zmačknu a pokud tam ty věci budou, tak vidíte, že ona je tam začne nosit. Konečně! Vy jste mazané opičky. Děkuji, děkuji, mazané opičky. Jedni z nejlepších borců. Tak. A tady bych se ale už nebál to F-kem jako to. Vymazat. Protože potřebujeme co? Jo, tohle kdyby mi vyrobili, to by bylo dobrý, animal trapku. Tohle už bych taky měl dokázat. Jinak tady já už si nic moc neotevřu, no. Tady už je to takový jako marný. Tak jo, klidně vyrábejte plaňky, oni se hoděj. Hej, počkám až... tady domaká opice. Tak dobrý, a už zase neproskoumávám, už to zase to, už zase flákám. Tak, Fko, pojď. Teď mi vysvětli, co bych vlastně jako tady chtěl. Tady bych nechtěl fakt nic asi. Jako... tohle vůbec v životě nezahlídli tady. Tak, pak ještě budu moc vyrobit ty válečné opice. To taky jako vypadalo teďka moc dobře. Že by to jako šlo. A umřu hlady teďka, tak jako sleduju. Nicméně počkej, ona až vyrobí tadyhle nějaký ty plaňky, což bude ještě teď. Tak ji necháme vyrobit pasti na králíky. A začneme trošku valit jako v králíkách, že viděl bych to tak, ať jako to tady trošku odcejpá, ať to tady trošku odcejpá, no. Děláte to dobře, opičky moje. Děláte to dobře, jen vyrábějte. Tak, uvidíme, kdy jim dojde matroš, ale oni to tady můžou pozbírat, navalit, co můžou. No a já pak tady samozřejmě zabiju pár králíků, bude maso. Bude masa dosti. A tak. Tak, vezmu si nějaký berísky, to jako rozhodně, tohle vyhoď, prosím tě, vůbec nezbírej jakýhle zbytečnosti. Dotankuju, jdu se podívat na ty své pasti, které už jsem dlouho nekontroloval, takže tam už budou úplně smradlaví, odleželí králíci, jak se tak říká. To je ono, jo, to co potřebujete jsou ty kůžičky, ty chcete. No a zároveň bychom zase mohli si užít trošku toho, ne? Trošku napětí, řekněme. Tyjo, tohleto, myslíte, že to jako přejde? On umře. Ten určitě umře. Já nechci umřít. Počkej, ne, já to nemám uložený. Ne, nejdřív si to musím uložit. To je potřeba. Tady uženu, ty vogo. Dobrý, opička, běháš sem. To je důležitý, že to tady všechno vyzbírá. Když už to tady takhle jako složitě natěžila. Kde byl ten dungeon? Ten byl tam nade mnou. Tak. Hele, tady je lahev. Lahváč. Treasure mapka. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Wooden club. Tohle už jsme našli. To už víme. Ti bych si sebou vzal truhlu, tak. Tohle je dobrý. Ježiš, tady se mi to tak líbí, jak jsme tady zařídili. Ale opice, už jste se zaciklili, jste se. Ne, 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 počkej. Nepotřebuju. Já jsem chtěl, abyste začali vyrábět tohle. Dokážete to vyrobit?
Tak. No. Kdybych tady vyrobil jen tak do zásoby, kdyby náhodou někdo zase z vás potřeboval ještě jako kladiva, to si když tak se sbíráte, co? Vy jste takový šikovný opičky jste, ne? Zlá opička, jestli to nesebereš okamžitě. Tak. Pokud budeš potřebovat kladívko, opičko, tak to namel tady. Tak. Tak tohle bych si samozřejmě vzal, protože to je jídlo pro opičáky. F-ko zrušit. Naházej mi tam. Masák. Ježíš, ale tohle. Raid is... Cože? Jaký je raid? To mi nikdo neřekl, že tady budou nějaký raidy. Amorální. To si děláte zadek. Já přijdu. O, opičky! Ty jo, ne. Jeden. No tak to si jděte. To se... Jděte se zahrabat, hele, hoši. Umřel jsem! Jsem zcela bez věcí. No tak to si jděte ale vyspat. Já tady nu... Další. Kamarádi zlatí chundelatí, kde jsou? Ježíš, oni mi... Knockoutli mi! Tenhle malej, toho vezmu. Po palici, hele ho. Tohle je nějaký jejich šéfík. Okamžitě zničit. Začínám se probírat, tak pojď. Ne, zakazuje se, hochu. Dobře, přežil jsem první raid. Tak to si budu muset... To si budu muset teda jako fakt vyrobit obrnění. Nějaké ty zdi a tak a tedy. Podívejte se na to. Se v tom normálně se v tom úplně vyžívali. Chtěl mě zmastit, to jsem si vůbec neobjednal. Děvčata, pozbírejte to tady, jo. No to byl hnus. Hnus a nepohodič. Nebojím se říct, to byl nepohodič. Hňupové teda. To mě teda hnuli žlučí. Ohniště mi zničili. Nemožné. Jak si mám teďka postavit nový, si nespomenu, kde to bylo. Tady. Postavíte to? Nepostavíte, že jo? No, viděli jste to? Já jo, totiž. Tak to byl masakr. Co ty, děvče? Zabili mi nějakou opičku asi, která sbírala věci, nebo? O, ty se bojíš, pojď sem. Gastone, pojď. Něco se naučíme. Naučíme se sbírat věci. Ale. No tak to seber. O můj bože. Ty jsi tak skvělý, Lexo. Ty jsi tak skvělý. Nauč ty opice bojovat. Jo. Musím si udělat tu bojovou opici, ale. Proč to nechceš sebrat? Ježišmarja. Jo, protože já nemám tady vůbec nic. Tak ještě jednou. Legaston běží. Okamžitě... Ty vole.
Nedělej mi to! To je ovládání, ty bohu, že se mi z toho asi už vstříčí kudla tady. Tady z nich nervózní trošku. Vyprázdním, dobře. Potřebuju někoho. Kdo to tady začne jako trošku valit, ne? Jedem. Už jedem. Vrta hotová, Jondr, stačí vyšperkovat, díky operenci začínám chodit pravý úhel sledování vaporů, nebudu na teď tohle. Moje armáda pracantů, úplně to vidím. Ano, přesně tak, Daniel, je to tak? Úplně se... Tohle je přesně to, po čem jsme vždycky všichni toužili. Ten vocas. Počkej, co já jako potřebuju. Ještě tam byl jíst uhlí, dobře. Mě to ničí. To ničí, že nevím, jak to jako funguje. Tak když řeknu... Já si to ne, koukej. Do tohohle. Secpou věci. Takhle se tam dává, jo? Co to tam ještě potřeboval? Nějaký písek nebo... Takhle to vezmu z bedny. A takhle se sem hodím, ale je to, kurde, to je zase hlína. Teď úplně ho zmatu. Chudáčka mýho. Žovko, pojď. Takhle. Začni nosit okamžitě, šup, potřebuji to tady vyčistit, troše. Ale si postavím sám, než bych vás naučil. Tak. Fko. Chybí. Kdyby zase někomu chyběly provázky. Javko, pojď se učit. Ukážu ti, jak se vyrábí provázky. Takhle se to dělá a pak takhle jako umotáš provázek. A druhej. A třetí. A čtvrtý. A tak? Ne? Ne, nerozumíme si? Žovko. Tak tam takhle doplníš. Ano, uděláš to? Doufám. Fernet jim chybí, přesně. Taky mě sorví prsty si to zahrát. No, jako, já jsem na to evidentně špatný jako člověk, ale... Ale vidíte, že ono to jako fakt dávaj. No tohle taky asi dokážu vyrobit, to znamená, proč to neudělat, jen ať víme, co tam bude dál. Co? Co, pička, stavěčka, nebude. No dobře, nemusíš, no, nemusíš.
Nemusí být každý den posvícení. Vidíš. Tak, ukáž. Ježiš. To je se nějaký koberce. To jsem snad ani nepotřeboval. To jsem ani nechtěl vidět. No za to taková, hele, koukej, pěkná. Stěna. Jako když najdeš. Ale tohle bylo potřeba. Ale nech toho. Neříkej mi, že jsem nevyrobil víc těch kamenejch placek. Ano, samozřejmě jsem vyrobil víc těch kamenných placek. Počkej. Tak to nedělej. Nedělej to. Pojď. Která z vás? Pojď. Se to naučit, hele. Chápeš to? To úplně... Naučíš se to pro mě? Já to tady postavím si sám všechno asi těma rukama. Tak, děvče. A máš za to, že se nemodlíš. Tady jsi dostala... Teď tady můžeš postavit cokoliv. Děkuju. Ty vogo, já tady trpím. Já tady jenom trpím hlady. Dejte mi okamžitě nějaký jídlo. Mám nějaký jídlo? Kokosáček, hele. V nouzi poznáš kokosák? To vám povědám. Trošku mi to i zaplavilo jako tím. Možná bych si to mohl uložit, jo. A to bylo jenom dvaře. Craft the World, přesně tak, no. To já si taky moc dobře si vzpomínám, když jsem hrál Craft the World. A to bylo taky dost jako ostrý, no. Tak. Pojď. Tady v noci lítají netopíři a stahují se ve dne. To je potřeba vědět, to je dobře vědět, nebo takhle to spíš řeknu, to je dobrý vědět. Tak, doufám, že něco chytnu. A nebude to rýma. No, skočím nahoru pro maso, zkusím něco ogrilovat. A pak konečně bych se chtěl podívat, konečně, do toho dungeonu. Co vy na to? To dobrý nápad, špatný nápad, nebo jaký je to vlastně nápad. A taky tam vlastně Arlene napsala tu lopatu, viď? Něco takovýho. Že se s tím dali vykopat nějaký ty mušle a tedy. Což by vůbec nemuselo být od věci. Tady si pokopat trošku v tom písku a odhalit nějaká ta tajemství proutěného košíku. Do prčic. Oh. Já ti dám. Ti dám, že chceš sníst moje přátele, ty. Výžírko. Jam. Oh, oni tady mají židle. Normálně si tady jako hoví. Všechno vám to rozmlátím, už všechno. Oh my god. Pěkný kombič. Pěkný kombič, pohodič, fruit, to se samozřejmě hodí, to já kvituji. To si můžu odníst s sebou, jo, výborně. Hele, on jich je tady jako dost, docela tělen z těch. Hele, oblúďáků, ošklivých. Co? Zhebni. Bídnou smrtí. Čunga bunga.
Já vyvraždím celý ten kmen. Celý kmen musí chcípnout, protože Lexa přišel a sebere si lahvičku. Dobře. To je sice chytrá rada na zlato, ale mě to k ničemu nepomůže úplně. Obejdu to tady. Zkusíme něco najít. Hele, koukej, mrtvolky. Se taky vždycky hodí. Tak, určitě vyhodím trávu, tu tady jako nepotřebuju. Podívám se, aha. To nechceš. To taky nechceš. Vůbec, to se mi nehodí do baráku. A tady něco je, tady něco je. Ano, ano, ano. To je ten dungeon. Legendární dungeon. Nic moc, dobře. Dobře, dobře, dobře. Co tady bylo? Tady byla jenom palice o ničem. Oh! Totem. Ši totem. Já si můžu tady pořídit i totem. Byl bych úplně nejhustší borec. No, nic. Tak, já bych si takhle ale ještě posekal nějaký berísky, protože... Značka nutné, já tam budu potřebovat se prostě něčím healnout, to je jasný. Znám i jako výživnější věci než berísky, ale... Jo, to asi tu zeď, jo, ale tam asi nemám stejně tolik jako stavebního materiálu, přemýšlím, no. Musel dalšího borce nechat sekat to. Co, tady taky došlo k tomu, že se to celý to... Jasně, ano, došlo k tomu. Dobře, já. Give me one second. Tohle je trošku jiná zbraň, tohle je trošku jiná zbraň. Tyjo, dostal jsem klíč, nějaký extrémní klíč. Room complete. Dobře. O, oh, to je nějaký lepší ten. Okamžitě ho chci, ty vole, já ho chci. To je bezcenné tohle. Ty vogo, ten nehorázně dobrý sturdy tool, ale nechceš, tohle nikdy nech... Tohle nikdy nechceš. Samozřejmě maso, maso výživné beru. A mám po berískách. Dobře, jsem na ní. Normálně já tady kombím je neskutečnej. Ohoho, hoku. Teď zůstanu zašitej. Kolik mi dá furt? Dochází mi zbraně, sakra. Maso. Maso, maso, masíčko. You weak. Možná jsem weak. Víkendový hráč, ale... Ale dobrý. Beru maso a mizím prostě v dáli, že jo. Tak, jdu, nashledanou. Tak, dobře, já. S tímhle mohu být spokojen. Tohle bych si s dovolením také vzal. Jo, ty pasti jsou fajn. Já jsem teda si je položit blíž k baráku, ale budíš. Co tady, žijou všechny opice? Hele, všechny se válej doma. No jo. Já už to na nich vidím, hele, už to na nich vidím, jak je popadla Lenora.
vyčenžuju. Ten poškozený dám potom někomu z mých podřízených, ano, děkuji. A šel bych se tady podívat teda ještě doleva víc. Jak tam to jako zafunguje. Tak, hele, už mám krásných 5 šípů. Tak, poloč. Tak, dvě další pasti. To už je docela fajn. A teď, počkej, ale když u sebe nemám dřevo, tak to úplně nezapálím oheň, což bych docela rád. Takže zase tohle vrátím. Takhle si s dovolením vezmu. Kdo mi tady bude pít to maso? No, tolik toho nemáme. Která z vás? Tak, výborně. Která z vás mu to bude nosit? To tady hodím do toho. Tady musí být přece ráj. Lidí, zvířat a psů. Vyndej to z té bedny a normálně mu to tam dej. Tak jo. Ty stavitelko zdí. Pojď se mnou. Koukej se. Žovku už jsem předělával asi milionkrát. Tady odsaď, vezmu maso a dám to sem. Rozumíme, ne? Rozumíme tomu docela. Výborně. Tak dobrý, teď už tomu rozumí. Teď se to zase začne trošku pohybovat, doufejme. Už tomu taky začínám hovět. Tak, a co tenhle? Tenhle chlapák. Ten vlastně jako tady dělá. Mohl bych ho nainstruovat totiž. Ebony, pojď. Jdeš kácet stromy, víš totiž. Ne! Má to ten správný, jo. Co ty? Ne, prosím. Nedělejte mi to, prosím, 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 prosím. Tak, výborně, dobrý. Teď už zase vědí, a už to zase bude fungovat. Tak. Tak, teď bych měl něco pojíst. Asi jasný. Jsem neradno chodit večer. Už to začalo. Ježíš Maria, já už. Ne! Tohle nedávám. Dneska to budu se asi zapíchnout. Tak. Nech mě být. Úplně mě nech být. Dobrý. Tak. To ty, opičko. Teď všichni se zase tvářej. Kdyby neměl být zítra. Kam dala ty skvělý věci, to znamená kebaby. To je ono. Takový kebab, ten vás prostě vysekne z toho nejhoršího. Hned si to sejvni. To je totiž potřeba, Lexo. A pojďme konečně něco jako urobit, vyrobit. Oho, metalická zeď, ale jasný, nějaký okna, dveře. Takže už i místnosti, budu moct udělat místnost, kterou bych pak mohl lépe bránit. Ale tohle, to je jasný, pojďte. Pojďte, opice.
Tohle zmáknete, ne? Pojď. Kdo nosí? Říkej, že to nedaj. Jo, já možná nemám tolik klacků, tak já jim tady vyrobím ty klacky. Počkej, hele. Kam jste dali to dřevo zas? Vidíte, ho tady musela natěžit ta jedna opička. Neskutečné množství. Prk. Tyhle základní potřeby, to už si musíte umět vyrábět sami. Tak co, půjde někdo už? Konečně, tamhle? Co? Tady bych to potřeba postavit? Ne. Furt ne. Neříkej. Tak si to postavím zase sám, no. Pojď, pojď. Děvče. Ty jsi stavitelka, ne? Pojď. Podívej. Co? Brete. Ne. Žovka. Hele, už na to maká. Tak dobrý. Už jsem... Teď už jsem klidný, takže proč oni jako vůbec chvíli nic nedělají a pak teprve něco začnou dělat? A jedem. Kdo byl ten nosič věcí? Hele, super. Tak a teď bych ještě potřeboval vyrobit tu plachtu. To taky tady bylo, ne? Někde. O, moment. Teleporter! Hoši, teleporty tady půjdou. No jo, tak to o tom žádná, o tom žádná. Kde to bylo? Tady. Pojďte. Pojď a nacpi to tam. Tady zbyla sekačka. Pojď. Ti něco ukážu. Jak my to tady máme. Tady vezmeš normálně věci. A tady je takhle dáš, chápeš? Chápeš, tak, nos. Tak a kde je opička bouchačka, která bude připravovat věci? Podívejte, no. A co, co? No tak pojď, ale... Jako čekal bych, že... Že ty opice jako začnou něco dělat už sami občas. Nebudu je muset tady tahat furt jako koťata. Typický. Typický zaměstnanci tohleto. Chápeš to, ne? No tak už koukej dělat. Tak nosí, valí, uklízí. Nosí, valí, uklízí, už to je, ne? Vždyť to jsou tři opice, nosí, valí, uklízí, vždyť je to jednoduchý. Tak já nevím, co s čím mám já pořád tady problémy teda. Naval mi tutu, hlavně. Ale vyhoď. Tak, ty to odnes, přesně tak. Já si totiž potřeboval udělat místo. Tak, odnes si to. Už chci tu plachtu. Díky plachtě totiž můžete plachtit na ostatní ostroj. Což není to skvělé, je to skvělé.
Pam, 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 padam. Ale už vím hnedka, hnedka díky téhle manufaktuře, už vím, co budeme dělat ve třetím díle. Ve třetím díle, dámy a pánové. Jo. Ve třetím díle si uděláme baráček. No není to skvělé. Je to skvělé. No jasně. Já si plavu se svou lodí. Teď něco strašně sežere. To už si nikdy nevrátím, ale to je naše. Jo. I'm explorer now achievement. Výborně. New island discovered. A kde? Kde je? Se ptám. Ty jsem si mohl vzít sebou nějaký opice. Ty on je tam nahoře? Nebo ne? Zdálo se mi to. Ne, tady je dole. Olala, olala. Podívejte, tady vidím zemi. Žovka se vylevlila. No podívejte se na to, podívejte se na něj, na Kujona. Všechno vám tady rozmlátím, hnedka jsem... Dobrý den, jsem připravoval, já bych si tady... Docela rád jako to... Ježíš, já nemám ale lopatu, vidíte to tady, určitě je něco zakopaného, já jsem blbec. Největší blbec na světě, ale... Hele, tady je. Dokonce zpráva v lahvi. Treasure mapka, nedělejte mi takovýhle věci, ale... Kokosák, já jsem chtěl kokosák. Jo, tady je mateřský strom. Naval kokosáky, potřebuji se napít něčeho vysoce lahodného. Maso se mi tady teď vůbec nehodí. Tak to je ono. Průzkum nebo migrace? Jenom průzkum, chtěl jsem vyzkoušet, jestli to fakt jako poplave. Ty vogo, šové, slítněte se, tady je tank. Tak, vajíčka, vajíčku už mám. Nepotřebuju, dokud nenajdu nějaký ten obchod. Lopata! Výborně, výborně, tak teď to budu moc... No, tygr v Africe! Tygři, tygři, zdrhej! Lexo, zdrhej! Viděli jste to, tam byl fakt tygr. No tak to mi nedělejte tohleto, ale... Je tady něco. Ne, ne. Ne, ne, já vím, že tady něco je. A taky. Taky tam samozřejmě může být. Nic. Ale jsem z toho smutný. Proč? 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 No. Vyhodit. Vyhodit, nesmysly. Takže uhlí dokážu získat i z pařezů, jo, říkáš. Tak jo, tak to je taky dobrý vědět teda. Díky té lopatě. Tak, ty jo, tady to je jako hodně nebezpečný, tady to vypadá hodně nebezpečně. Něco se stalo, ale nevím co. Opička! Hele, já nemám salát tady pro ní, no jo. Tak nic, tak nic. Tak, pirátská vlajka, dobře, budíš. Tak, chtěl jsem spíš něco. Kanonboly. To je všechno na dekorace, na ty já nejsem, to víme všichni, že? Ale dobrý. Ale špatný, špatný, ty vole, ty vole, ty vole, jeď, jeď.
Ne, odjíždíme zpátky, domů. Děkuju, pěkná to byla exkurzička. Já zas někdy přijedu. Už bude z něho centrální monument, jo. Ale dobrý je, jsou tam opice, jsou tam teda tygři. To je blbý. Nicméně to fakt půjde, no a... Co už, no. Myslím si, že na druhý pohled to asi bude stačit. A zítra budou tanky. A ve čtvrtek, pokud mi vyjde stream, jakože čas na stream, tak bych se vůbec nebál si možná hodit s vámi. Počkej, jo, dobrý, jsem zase u svých oblíbených opiček. A hodit stream a udělali bychom ten dům, protože tady by se hodil dům, je chráněný z jedné strany, takže by to nepotřebovalo tolik cihel, takhle bych to tady jako udělal, dveře a tak, a mohlo by to být velice parádní. Velice. A má opičí armáda se opět rozroste, řekněme. Ale tady se mi to tak líbí, jakože to lze zakončit takhle hezkým tím vyspáním a mám to pěkně zmáknutý. Tak, Evko, to nechceš tam nikdy v životě udělat tohle znova. Proč taky, že? Ale zkuste pro změnu třeba vyrábět tohle. Tak jo. No tak jo, takže díky moc všem za sledování. Dneska to bude všechno. Přeju hezký večer. Dobrou. No, co? Díky moc, že jste se zastavili a zase příště. Čau, parto.